Rádi bychom vás pozvali na další Minecraftovou akci. Tentokrát nás můžete vidět o posledním červnovém víkendu v Chotěboři na Craftconu, který probíhá v rámci festivalu Fantazie. Těšit se můžete na pár přednášek a besedu se známými let's playery přímo ode mě a Johnnyho, přednášku o Indianovi a samozřejmě na mnohem více nabitý program od dalších hostů. Takže se rozhodně zaregistrujte na webovkách akce a přijeďte. Jo a další creeperovinky budou tentokrát mimořádně až v sobotu. Uvidíte v nich samozřejmě ty nejaktuálnější novinky, reportáž z Geetaconu a hlavně slibovaný rozhovor s Minecraftákem. Tak zatím čus.